nás to určitě obohatilo. A máme jeden z těch teda ucelených příspěvků, to je kolega Jiří Janáč. Snahy o environmentalizaci české, československé a hospodářské politiky v 70. a 80. letech 20. století. Děkuji za uvedení. A já především začnu vysvětlování, proč jsem tady a kdo vlastně jsem. Já už vás vlastně všechny znám, vy neznáte mě. Pro mě je možnost být tady velice přínosná, protože zpracovávám v současné době projekt na, řekněme, environmentální dějiny českého státního socialismu, což je něco, v čem většina z vás nějakým způsobem aktivně působila na straně, kterou já příliš neznám. Jak vám za chvíli ukážu, většina mých projektů dosud, který se podobných věcí týkaly, se většinou zaměřovala na otázku, řekněme, státy technokratickou. To, co stát si myslel, že by mohl dělat. Když budeme hovořit o environmentalismu, tak já si myslím, že to je věc, která tam byla přítomná od 50. let, nepochybně. Ale samozřejmě vzhledem k okolnostem, a to bych tímto i narazil na včerejší diskuzi o tom, jestli stát bude ten ideální hospodář pro lesy v Tatranském parku. Ten stát většinou selhává nějakým způsobem ve své schopnosti skutečně své plány naplnit. Byť ty plány jsou většinou dobře míněné, když se podíváme právě na vývoj vodního hospodářství v Československu, tak od 50. let tím dnes začnu, tady se hovořilo hodně o vztahu české a slovenské vědy a o tom, jak navzájem se ovlivňovali a umožňovali si poznávat a prohlubovat své znalosti. Prakticky pro mě paradoxně tady vůbec nezaznělo vlastně první inventární průzkum komplexní Československa, jak českého, tak slovenského území, kde se zkoumala půda, sociální vztahy, vegetace na tom místě, který byl spojen s výzkumem pro státní vodohospodářský plán na začátku 50. let. Oni to nedělali žádný super odborní věci, ale spolupracovali na tom vlastně je pozdější akademici z ČSAV, SSAV. Byli na tom tři ředitelství Praha, Brno, Bratislava pro povodí Dunaj, Morava, Odra, Labe. A skutečně každý katastr, každou katastrální obec zkoumali všude, zajeli, udělali mapování detailní, jak vodních zdrojů, tak vegetačního pokryvu a tak dále. A tohle všechno zpracovali. V té komisi, která se to, o to tehdy starala, seděli mojí jak zmiňovaný Zdeněk Wirth, ale seděli tam i další vědci, když se tady hovořilo o ČSAV a o SAV, tak vlastně první čeští hydrobiologové, byli tam fytocenologové tehdejší, což je komplexní krajinářský výzkum, který byl zaměřený na to, aby právě, řekněme, vodní hospodářství bylo maximálně efektivní a pokud možno udržitelné. A už v tom roce 1948, oni když jako proponovali, jak má být ten dokument zpracován, čili inventář vodních zdrojů maximální možnou využití, to samozřejmě bylo velmi produktivisticky formulováno, tak tam ale byla věta o tom, že je potřeba zajistit přírodní, balancované přírodní prostředí. Čili tam jim šlo o to nějakým způsobem skutečně zajistit, aby to bylo udržitelné, byť pozadí toho plánu byla jako snaha co nejefektivněji využít dostupné zdroje. To je jenom na okraj. Další věc, když jsem tady poslouchal tu diskuzi, která pro mě byla nesmírně obohacující, protože jak jsem říkal, já to znám z archivů, kde samozřejmě spousta věcí není. Některé archivy, jako například právě Federální fond životního prostředí, jsou dosud nespracované. Byl jsem tam asi před půl rokem, kolega Franka, který to zpravil, mi to ukazoval. Je tam několik polic, krabic a nikdo neví, co v nich je. Takže myslím, že příštích pár let tomu se asi nikdo nedostane, tak aby to zpracoval. Nicméně v těch archivech je vidět ten stát a to, co ten stát nějakým způsobem chce prosazovat, jaké má plány a potom není vidět vůbec aktivita nějakých, řekněme, ochranářských spolků, které fungovaly mimo ten státní aparát. Což celkem logicky chápu, že by byla tendence archivovat si materiály, které by případně mohly být využity proti jeho konkrétním lidem. Nicméně proto jsem velice rád, že tady můžu poslouchat vaše příběhy, vás jako příběhy, kteří tam figurovali jako aktéři.
a předpokládám, že ještě jaksi v brzké době se na některé z vás obrátím s prosbou o nějaké doplňující informace. Tak teď, abych se dostal k tému svým projektu, abych vám vysvětlil, proč je to pro mě zajímavý. Já to mám velice rychle. Tohle jsou publikace, které jsem v poslední době nějakým jsem podobným tématům vydal. Je mi jasný, že Dunaj od Orlabe není to, co by vás bavilo, nebo co by nějak jsme podporovali, ale já jsem se na to díval z pohledu evropské integrace, čili to v podstatě je příběh o tom, jak se ten průplav měnil pro to, aby vyhovoval nějakým vizím evropské vodohospodářské procesné sítě. Není to. A naše poslední kniha s Doubravkou je stranický plán pro lidí v Československu, který v podstatě vycházel ve svých původních ideích, to je potřeba zdůraznit, ve svých původních ideích vědeckých, právě z nějakých tradičních konzervacionistických, dneska bychom řekli tedy udržitelných v podstatě pohledů na to, jak spravovat krajinu. Bohužel byl tedy kompromitován nějakými dalšími politicko-ideologickými, ekonomickými souvislostmi. To je jenom tak, abych se představil, tohle všechno můžu přeskočit, to není tak důležitý. Nezvládl jsem si připravit speciální prezentaci, takže vycházím z toho, co jsem nedávno prezentoval kolegy akademiky. Čili, jak jsem říkal, státní vodohospodářský plán, který proveden pro celé Československo, vycházel z metafor hydrologického cyklu, o tom jsme se také včera bavili, čili z takové té představy, že vlastně voda, kterou máme, hlavní věc ta byla, máme jen tu vodu, která na nás spadne, nic nám nepřitéká, to asi nikdo ne. A voda se dělí na tři zásadní třetiny, jedna se vypaří, jedna se vsákne a jedna odteče. Argument autorů státního vodohospodářského plánu byl, že je potřeba tedy počítat se všemi třemi, proto takové to poručení větu, kde ještě tam bylo. A nicméně soustředil se zejména na tu třetinu, co odteká, protože takhle se jak musím odchytit, jak v Čechách, tak na Slovensku, by na Slovensku potom měli vlastní úřady. Jak jsem říkal, byl tam ten argument, tedy vytvořit nějakou přírodní bilanci. Tohle to je jenom na ukázku fotografie z výstavy, tedy, která předváděla, jak vypadá krajina před a po zásahu socialistického hospodářství. Vespod tedy je ta nekonsolidovaná, divoká, nespravovaná krajina, například efektivně využitá. Co si myslím, že je důležitý moment toho vývoje, jedna z mých tezí je, že v Čechách vzniklo cosi jako silná hydrokratická lobby, která vznikla už řekněme, od konce 19. století. Velice silnou se stala na začátku 50. let právě v souvislosti se znárodněním vod, s vypracováním státního hospodářského plánu, centralizací vodního hospodářství, kde vznikl centrální úřad, který to všechno spravoval, vlastně ty životně prostředové aspekty, které byly obsaženy ve státním vodohospodářském plánu, už vůbec nebyly relevantní v momentě, kdy to ten centrální orgán vodohospodář. Tohle se pak promítalo dalším vývojem. To taky můžu přeskočit. Co se týče environmentalizace, československý aspekt je tam, řekněme, nepříliš silný v mých současných znalostech a na tom se chystám pracovat. Je tam velice silný ten aspekt, řekněme, mezinárodní, který byl zmíněný Man and the Biosphere a jiné projekty OSN, které výrazně ovlivnily, řekněme, formování environmentálních diskurzů, zejména tedy původně v té vědecké komunitě. Zajímavostí, které se mnoho neví a které vlastně není možné nic moc zjistit, je Pražská konference o životním prostředí, organizovaná Evropskou hospodářskou komisí OSN v roce 71. Které bylo 450 delegátů a v podstatě všechno, co jsem literatuře našel, bylo 5 let. Dokonce ani pozdější, řekněme, na základě této konference založená životně prostředivá komise vládní, v podstatě se k tomu už nějak nevrací, ani to nekomentuji. Ty UNESCO biosférické rezervace vlastně jsou spojené s jménem Biosphere, ty byly jak u nás, tak na jak u nás v Čechách, tak a na Moravě a na Slovensku využívány k blokování některých vodohospodářských projektů, které stále ještě fungovaly velice efektivně, ať je to Křivoklát nebo neefektivně ty nové míny. Jenom velice rychle,
Zajímavostí tedy je v tomto případě naprostá oddělenost strukturální vodního hospodářství po roce 1953 v Českomoravském prostoru a na Slovensku. V podstatě od počátku, kdy vznikla ústřední správa vodního hospodářství, tak vznikla jedna slovenská, jedna česká. Panoval tam ten již zmíněný model, že ta česká byla jakoby ta větší, nicméně ta slovenská byla víceméně samosprávná, skutečně si ovšem o mnohých věcech rozhodovala, kromě ovšem rozpočtových záležitostí, které byly rozhodovány ústřední vládou. Určitý environmentalismus byl vnesen do nového státního hospodářského plánu z roku 1974, například že zavádění podmínek nebo vnímání vodních zdrojů v územním plánování a podobně. Nicméně to postupně bylo, řekněme, opět stejně jako v tom roce 50, kompromitováno dalšími nároky ekonomickými, které v podstatě neumožnily dodržování těch zákonů, těch předpisů a jejich aplikaci. To bylo stejné v Čechách jako na Slovensku. V poslední dobu se objevuje vědecká kritika, kterou jsem schopen dohledat, ale v podstatě občanská kritika, kritika ze strany občanských hnutí, která nepochybně existovala, tak v 60. letech se vynořuje na konci 60. let, nicméně velice omezeně, a pak opět v mých pramenech se objevuje někdy v 80. let. Třeba 70. léta pro mě, přestože vím i v diskuzích pamětníky, že se nějaký, řekněme, ne přímo otevřený, ale nějaké protesty organizovaly, že existovaly, tak byly natolik marginalizovány, řekněme, v běžném diskurzu je prostě nemožné, aby něco najít, nebo to nepodařilo. Takže i tam bych byl rád za jakoukoliv radu. To je jen tak velice stručně obsah mého projektu, na kterém teď pracuji. A ještě jednu z připomínků jsem chtěl mít k tomu, o čem tady hovoříte, že je to velmi zaměřené na jaksi slovensko-český pohled. A že myslím, že tady měla zaznít věc, kterou já sám jako zpracovanou nemám, ale vím to od pracuji na projektu o územním plánování a jeho rozvoji v Československu. A často architekti z Prahy hovoří o tom, že pokud měli nějaké radikálnější environmentální myšlenky a chtěli někde publikovat, tak vlastně všechno se publikovalo na Slovensku nebo se dělo tady. Protože v Praze si to nemohli dovolit, nebo ty časopisy byly pod kontrolou. To si myslím, že je jako významný aspekt, který se ovlivňoval spíš tu druhou stranu, o které se tady dnes vlastně, nebo druhou stranu, českou stranu, to je věc, o které se příliš nemluvilo. A podobně kolegyně Bianka Heny, když psala dějiny Tatranského národního parku, tak často poukazovala na to, že v podstatě lidé z Krnapu sbírali zkušenosti v Tatrách, kde se mnoho věcí dělo ve větším měřítku a byl tam větší prostor pro pokus. A i skvůr vznikl. To je jenom tak, že to možná mohlo zaznít do té dnešní diskuze. A teď děkuji za pozornost a předem vás varu, že se možná tedy k vám nějak budu snažit dostat. Těšíme se.